17. listopadu 2009 uplynulo 20 let od události, která úplně změnila život v naší zemi. Uplynulo 20 let od sametové revoluce. Na 17. listopad roku 1989, na den 50. výročí studentských manifestací v protektorátu Čechy a Morava, naplánovali studenti v Praze pokojnou demonstraci. Po počátečních proslovech na Albertově a kladení květin a svíček na Vyšehradě se průvod vydal směrem na Václavské náměstí. Na Národní třídě byl pořádkovou policií nekompromisně zastaven a násilně rozehnán. Tato událost vedla k dalším rozsáhlým protestům studentů i veřejnosti proti tehdejšímu československému komunistickému režimu, nakonec i k pádu vlády a k nastolení demokracie. Já si pamatuju na ten den přímo, na toho 17. listopadu, byl to pátek, jo, a vždycky, dneska, když jako si na to vzpomenu, tak se mi vybaví právě ten telefonát večerní našeho syna, který v té době tam studoval na Chemicko-technologické fakultě v Praze. Jo. A my jsme věděli, že ta demonstrace bude, protože to on předtím nám říkal, ale to měl být jako k uctění památky Jana Opletala. A když ale večer volal, jako, že proběhl uličkou smrti, tak jsme to považovali za přitažené za vlasy, samozřejmě. Ale pak jsme se opravdu dozvěděli z tisku a z televize, jak to bylo, že vlastně ta pokojná demonstrace těch studentů, kdy nedošlo k žádným výtržnostem, jo, kde nebylo nic rozbito, nic, žádný výklad, žádné auto, jo, takže opravdu byla tak nějak nepřiměřeně, jako prostě tam ty zásahy byly, že skutečně ti studenti byli těmi policisty prostě mlácení těmi pendreky a tak, jo, takže opravdu to tak bylo, no. Byly vypjaté ještě potom i ty další dny, protože jim bylo řečeno studentům, že nebudou moci dostudovat, že nebudou, jako budou vyloučeni z vysokých škol, ale to už jako začali oni tu stavkovou pohotovost a za ně se postavili i profesoři, i rektorát jako takový. Tak já si osobně na demonstraci 17. listopadu nepamatuji, ani jsem tam nebyla jako aktivní účastník, ale dotklo se mě to vlastně hned následující den, kdy jsem se již vydala na další demonstraci, která byla na Karlově náměstí, a můžu říct, že se ve mně spojovaly takové pocity napětí, velkého napětí, protože tam byly ozbrojené červené barety a bylo takové bouřlivé. A zase na druhé straně už svým způsobem má taková nějaká vyhlídka nebo něco, že se bude dít. Takže taková radost nebo taková odvaha. No a vlastně následující pondělí, kdy jsme přišli do školy, já jsem byla tehdy studentkou prvního ročníku na Akademii muzických umění, tak tam jsme vlastně sestavili okamžitě stávkový výbor a zhromáždili jsme vlastně podpisy všech studentů i pedagogů, kteří se ke stávce přidali, a tím pádem vlastně začal ten kolotoč, který vyvrcholil tak, jak vlastně vyvrcholil. Když pak přišli studenti do školy, učebny byly tehdy v budově ministerstva zdravotnictví, bylo jim doporučeno, aby odešli na akademickou půdu. Nám nezbývalo nic víc, než vzít si občanský průkaz, nechat raději index na koleji, a vzali jsme si nějaké prostě nejnutnější věci v dobatohu a šli jsme teda bydlet na rektora, tam jsme to obsadili vlastně. A celý týden jsme tam prožili. Bylo to třeba úžasné, jak se o nás starali. My jsme tam neměli žádnou jídelnu, nikde jsme nemohli chodit celkem. Drželi jsme nějaké služby, takže z Parnasu nám posílali obědy, večeře, to bylo úžasné. Parnas je vlastně kavárna Slavie. V rámci vlastně toho i prvního týdne, kdy začala stávka, tak jsme dobrovolně se přihlašovali na takové ty výjezdy, kde jsme vlastně chodili informovat různé vrstvy obyvatel o tom, co se vlastně v Praze dělo. Takže já třeba můžu říct, že jsem vezla opravdu velký stoh všelijakých letáků a jela jsem do Vlašimi. Tam jsem strávila odpoledne. Potom většinou to bylo v továrnách s dělníky, což bylo třeba pro mě úplně nové prostředí. 17. listopad byl vyvrcholením mnoha jiných událostí roku 1989. Tak musím začít první to hlavní události, a to bylo 12. listopadu, kdy byla svatořečena Anežka Přemyslovna. To byl tenkrát velký zážitek, i protože 10 000 občanů Československa mohlo odejít do Říma na tuto slavnost.
Na svatořečení Anežky České jeli i někteří občané Příbora. Když jsem se vrátil z Říma, tak můžu říct doslova do písmene, že jsem nastoupil do rozjetého vlaku, protože sametová revoluce byla v běhu a my jsme vlastně už byli zaukulováni na našem studentském fóru na fakultě k tomu, abychom vlastně se rozjeli do různých částí republiky a rozváželi tiskoviny, které vlastně obsahovaly studentské teze boje za svobodu, nezávislost a demokracii. Takže s tím jsem vlastně přes určitě takové ty celní problémy na nádražích a ve vlacích, protože skutečně tady byly už hlídky, které si hlídali ty studenty, aby něco z Prahy nevynášeli, prošel vlastně do Příbora, kde jsem vlastně přicházel tady mezi občany a hlavně na tehdy vlastně Národní výbor a do místních továren, kde jsem vlastně předkládal tady tyto věci jinak pasivně a jinak samozřejmě formou nějakého veřejného shromáždění tady na náměstí. Já jsem byl zaměstnán v Tatře Příbor. Tam jistě museli jsme plnit povinnosti a pracovní úkoly, ale přesto všechno byly diskuze, byly různé takové schůzky a hodnotili se situace, jak to vypadá. Do kroniky města Lubomír Loukotka napsal. Zpočátku se zdálo, jako by se u nás nic nedělo, ale lidé neustále sledovali televizní přenosy ze shromáždění v Praze a těšili se, že konečně budou žít svobodně, volně a lépe. Přesto v Příboře nebyla situace jednoznačná. Na jedné straně ve výloze Národního výboru a ve výlohách některých obchodů byly vylepovány plakáty a letáky podporující studenty a sametovou revoluci. Na druhé straně je jiní strhávali. Já jsem byl plný optimismu, ale ta veřejnost byla trochu rozpačitá, no, protože pořád ještě bylo v to vědomí toho roku 68 a pořád ještě byly tady sovětské vojska, naši vojáci, milice, takže opravdu byla i taky taková trochu obava, jak celá tato věc skončí. Občané města byli takový zvláštní. Převážně tady panovala určitá taková nejistota, nedůvěra v něco nového, co přišlo, a protože řada z nich měla zkušenosti z let předcházejících, tak hodně tomu nedůvěřovali. To bylo na jedné straně, ale samozřejmě je pravdou i to, že spoustu lidí bylo striktně proti této myšlence nových idej nebo změně. Je to samozřejmě dáno tím, že Příbor v té době byl město, kde bylo velice poměrně velké zastoupení vojáků, takže i ta ideologická sféra byla patrná v této lokalitě. Nicméně, jak vlastně běžel čas a během vlastně týdne 14 dnů, kdy vlastně lidé se seznamovali s informacemi, které běžely ve veřejných sdělovacích prostředcích, už se to tolik nefiltrovalo, tak ta důvěra narůstala a přidávali se lidé, kteří vlastně získali si určitou jistotu, že můžou taky k tomu něco říct a zaspomínat a srovnat s tím, co bylo před 10 lety nebo i v tom roce 1968. Pak 27. listopadu bylo shromáždění na náměstí a šli jsme opravdu tím průvodem, jak z Lonky, tak i z tehdejšího, byla tehdy Lonka z Tatry, a tam jsme se setkali na takovém tom shromáždění. Na mírně zasněžené náměstí přišlo podle kronikáře města na 600 lidí. Tak po událostích 17. listopadu jsme vlastně v Zavodě v takovém ústním kroužku organizovali už vznik občanského fora, i když občanské foro ještě nebylo, ale už se o tom mluvilo. No a v tom užším kroužku mě pověřili, nebyl jsem zvolen žádným předsedou, ale tím řízením občanského fora, v které byl pan Jarno, Honeš a další pracovníci. No a samozřejmě v městě se dozvěděli, že tam máme občanské fóru. Organizovali jsme potom generální stavku, která byla celostátně, my jsme ji organizovali na Zavodě. No a situace vznikla tak, že jsem se potom zúčastňoval, i pan Jarnot, jsme se zúčastňovali schůzek občanského fóra v městě u pana Šmída. To jsme ještě tak tajně se scházeli. Byl tam pan Štěrba za město a pan Šmíd, za Tatru pan Homola, za náš Zavod tam byl Jarnot a já. No a organizovali jsme potom shromaždění v katolickém domě, na městě občanské fórum. No a na Zavodě, jak říkám, tam jsme zorganizovali generální stavku. Zúčastnili jsme se někteří přímo v Zavodě, někteří odešli na shromaždění do města. No, bylo to mohutné překvapení. Překvapení pro mě a překvapení pro mnoho lidí. Jak se to zorganizovalo,
sešlo se pár lidí, kteří se dali dohromady a uvědomili si, že nastal čas změny. Ty lidi vidíte na fotografiích, některé nevidíte. Mnozí už nežijou, jako doktor Šmíd, pan Štěrba, Bedřich Bilsky. Je to škoda těch lidí, ale bohužel takový je život. No a ti, co žijou, jsou dneska tady. Musím tady vzpomenout tři osobnosti. Pana Bedřicha Bilského, který byl opravdu takovou vůči osobností občanského fóra. A znova musím říct, že i on, i přesto, že v roku 68 byl strašně potom perzekvován, opět znova se ujal této funkce a byl to vedoucí osobnosti toho občanského fóra. Musím taky připomenout pan doktora Šmída, pana Štěrbu. Bedřich Bilský řídil 27. listopadu někde v těchto místech na náměstí vystoupení řečníků. Promluvit a vyjádřit svůj názor mohl každý, píše se v kronice města. Během stávky na náměstí hrála dechovka Bedřicha Pukovce. I když občanské fórum Příboře zásluhu pana Vladimíra Štěrby pracovalo od 23. listopadu a členové občanského fóra veřejně vystoupili na generální stávce 27. listopadu, došlo k oficiálnímu ustanovení fóra až 28. listopadu. Den na to mluvčí fóra poprvé jednali s představiteli Městského národního výboru a 1. prosince se konalo setkání občanského fóra s občany. Na první diskuzní večer tehdy ještě do Domu kultury v Příboře přišlo 400 lidí. Setkání předsedali mluvčí fóra Vladimír Šmíd, Vladimír Štěrba a zástupce občanského fóra Tatry Miroslav Homola. Dialog řídil Bedřich Bilský. Zazněly požadavky občanského fóra, svobodné volby, vyšetření událostí 17. listopadu v Praze, zrušení lidových milicí, přejmenování náměstí v Příboře, přejmenování ulice Ivana Olbrachta na Masarykovu a ulice U Hvězdárny na Štefánikovu. 5. prosince zmizela z tohoto domu číslo 42, poslední tabulka s označením náměstí Stalinovo. Nový název náměstí Zikmunda Freuda vzešel z lednové ankety občanů v roce 1990. Ale my ještě na chvíli zůstaňme v roce 1989. 8. prosince 1989 se v tehdejším Domě kultury uskutečnilo 2. setkání s občany. No, jak si na to vzpomínám, byla to velká euforie, protože jsme si konečně mysleli, že se prostě zbavíme něčeho, které prostě už tady tak dlouho bylo, jo? Že ti komunisté udělali tady hodně zlá. Jo? Byli jsme tehdy ještě poměrně před 20 roky mladí, takže jsme to brali všechno úplně jinak. Prostě každý jsme si mysleli, že naše už ne děti, ale vnuci jako se budou mít rozhodně lepší. A budou to mít lepší, než jsme to měli my. No tak bylo to období takové nadšení a všechno, protože lidi viděli, že ten socialismus a co chtěli komunisti, že tak se zlikvidoval a bylo to dobré pro všechny lidi, protože žádný neměl svobodu v tehda. A teďka ta svoboda je a jsme proto všichni rádi, že to tak dopadlo, jak to dopadlo. 13. prosince vyslovilo občanské fórum Radě Městského národního výboru nedůvěru. Den na to, 14. prosince, byl předsedou Městského národního výboru zvolen Milan Strakoš. Občanské fórum proti této volbě bez protikandidáta a také proti složení rady protestovalo. Přesto volba tehdejšího předsedy MNV byla svým způsobem výjimečná. V kronice města se k tomu píše. Po 22 letech budeme tedy mít od 1.1.1990 opět v čele města předsedu, který pochází z Příbora, též jeho rodiče i prarodiče. Milan Strakoš byl už 8. září 1989 společně s Miroslavem Olšaníkem zvolen poslancem Městského národního výboru. Miroslav Olšaník začal 1.10.1989 vykonávat funkci tajemníka národního výboru. Milan Strakoš se stal členem komise výstavby. Pro mě to byla složitá doba, protože ano, zaprvé jsem pracoval jako projektant v hutním projektu Friedrich Miste, kde jsem měl práci dobrou, práce mě bavila, řešil jsem si spoustu technických záležitostí, měl jsem možnost studovat a tak dál a stál jsem před rozhodnutím, protože mi byla nabídnuta funkce předsedy Národního výboru, stál jsem před rozhodnutím, jak v té době na to reagovat. Spousta lidí, nebo většina mých lidí, přátel mě od toho odrazovala,
že tehdy byla ta funkce v podstatě na půl roku, protože se předpokládaly předčasné volby někdy v polovině roku 90. No nicméně jsem se rozhodl, že tím směrem půjdu, protože práce s lidmi mě bavila, takže prostě to rozhodnutí jsem v tom smyslu udělal a nastoupil jsem a začal jsem pracovat s lidmi. 20. prosince byla z průčelí radnice snesena Rudá hvězda. Do konce roku se pak už nic výjimečného v Příboře neudálo, snad jen Občanské fórum Základní školy nad Poručí Kaloma vydalo rázné prohlášení. Žádalo v něm revizi kádrového obsazení vedení škol, apolitizaci školství a okamžité odstranění a přepracování lživých historických výkladů v učebnicích. Žádalo, aby z osobních listů žáků byly vypuštěny údaje o politické příslušnosti rodičů a údaje o náboženství a odsoudilo stanovisko Rady okresního národního výboru k událostem 17. listopadu 1989. Občanská fóra pracovala také v Základní škole Jičínské, v Tatře, v Lonce a na gymnáziu. Byly Vánoce, pak Nový rok a přišel 3. leden 1990. V tento den mimořádně zasedala Rada Městského národního výboru. Občanské fórum a Občanský výbor číslo 3 na ní radě vyslovili nedůvěru. Rada ale rezignovala až 10. ledna. Pak během jednání u kulatého stolu bylo dohodnuto, že 14členná rada bude mít 7 nestraníků a 7 členů politických stran, 4 komunisty, 2 lidovce a 1 socialistu. Ze 14 kandidátů bylo tajným hlasováním zvoleno 12, 2 neuspělo. V březnu potom byla rada doplněna o 2 ženy. A věřte nebo ne, v té době měl Městský národní výbor 120 poslanců. Na únorovém zasedání předseda Národního výboru Milan Strakoš navrhl rekonstrukci poslaneckého sboru na základě paritního zastoupení. O měsíc později došlo ke změnám. Někteří poslanci byli odvoláni, hlavně šlo o příslušníky armády, nebo odstoupili sami. Mezi novými poslanci bylo 60 bezpartijních a 60 členů stran, komunistické, socialistické a lidové. Zároveň bylo na zasedání navrženo nové složení 17 komisí. Toto období a také přelom roku 1989-90 bylo bohaté na různá setkání týkající se sametové revoluce a nové situace v naší zemi. Do tehdejšího M-klubu přijel Jiří Bartoška. Je to pravda, že ty malé města, že ztrácejí svůj charakter tím, že se tam udělá ta panelová, ale je to výstavba a najednou je to s... Oni totiž ti dosavadní ocípání, co tady byli, ano, hledali vždycky cestu vnějšího odporu. A lépe se staví na zelené louce, paneláky, pravila do těch letech snad lidí, ano. A přitom je tady ve městě spousta historických částek, ruin vyslovených, které je třeba demolovat a na nich místech postavit domky odpovídající jádru města, jaký ano. Je. Tomu mě teďka tlačíme a dotlačíme. Tak to bude. A čas šel pomalu dál. Setkáváme se spolu poprvé na náměstí Zikmunda Freuda, na náměstí, jehož název jste si sami svobodně určili. O to je mi setkání s vámi právě na tomto místě, a tento den milejší a to tak, aby se naše město mohlo co nejdříve stát chloubou nás všech, tak, jak tomu bývalo v minulosti. Sešli jsme se, abychom oslávili dnešní svátek. Sešli jsme se způsobem poněkud netradičním. Jsem potěšen, že jste přišli, ač nemuseli, podpořit svou účastí svátek 1. máje, svátek práce. Cítím z vaší přítomnosti, že budoucnost našeho města vám není lhostejná. Vážení spoluobčané, přál bych si, aby právě v příštích dnech a měsících, kdy naši společnost čekají zásadní změny, nám nechyběla míra tolerance a jednota cílů. Vždyť máme co splácet naší době a zvláště pak naší mladé generaci. Na oslavy 1. máje přišly na náměstí v Příboře stovky lidí. Stovky jich přišly také 15. května na předvolební mítink Občanského fóra.
No tak samozřejmě si vzpomínám, hlavně si vzpomínám na, na tenkrát tu sešlost tady na náměstí, tam byla spousta lidí a tenkrát Klaus tady byl a tak to bylo takový, potkal jsem se i s lidma z továrny, kde, kde jsem dřív pracoval, z Tatry. Tak bylo to takový pěkný, bylo to zajímavý, určitě to bylo zajímavý pro mě. Mně se to líbilo moc. A povzbuzující to bylo to především, tak. V červnu se konaly první celostátní svobodné volby. Účast byla neuvěřitelná, 97%. V Příboře se během této doby sformovalo 8 politických stran a hnutí plus Občanské fórum. To šlo do listopadových komunálních voleb v koalici s Československou stranou sociálně demokratickou, Stranou zelených a Hnutím za samosprávnou demokracii. Tato koalice ve volbách zvítězila, získala 38% hlasů a z 30 poslaneckých křesel obsadila 11 míst. Komunisté měli 7 mandátů, Lidová strana 8 a tzv. Demokratická koalice 4. Znamená to, že celkem se volilo už jen 30 poslanců, ne 120. 5. prosince 1990 byl na první schůzi poslanců zvolen starostou města Milan Strakoš. Místo starostou Jan Monsport rada měla 9 členů. A začala se psát novodobá historie města Příbora. Jakých právě uplynulých 20 let bylo pro ty, kteří byli u počátku všech těchto změn? Pro mě bylo, já si myslím, že dobrých těch 20 let. Až na to, že jsme zestárli o těch 20 let, ale si myslím, že bylo hodně pozitivních, protože i dostali jsme se do světa, kde předtím jsem jako do toho světa se nemohla dostat, protože když jsem dělala na poště, tak jako to nebylo možné, abych se vůbec někde dostala. A tím prakticky my jsme si s manželem, dalo by se říct, projeli celý svět. Tak pro mě to bylo moře práce, moře takového zatínání zubů po desítkách anonymních dopisů a všech různých reakcí takových těch občanů, kteří ještě dneska si říkají soudruhu. No a pak byly to šťastné léta, pro mě teda ano. Mám rozvětvenou rodinu a žiju si dobře jako důchodce, daleko líp, než když jsem dělal ve slevárně na 3 směny v Tatře. Pro mě bylo to období dobré, musím říct si, a poděkovat za to, že jsem mohl toto 20-leté období prožít. Jistě v každém životě máme i ty stinné stránky, ale těch lepších bylo více. Tolik naše ohlédnutí za sametovou revoluci v Příboře. 20 let po sametové revoluci se rozsvítily u příborské radnice svíčky. Vzpomínkovou akci uspořádalo místní sdružení Občanské demokratické strany. Na Příbor překvapivě velké množství lidí zamířilo 17. listopadu na 17. hodinu na náměstí v Příboře. Přišli lidé všech generací. Mladí rodiče s malými dětmi i s dětmi školního věku, střední generace i generace starší a nejstarší. Jen studentů přišlo málo, ale i tak zájem pořadatele potěšil. My jsme nepředpokládali, že přijde až takové, nechci říct množství lidí, ale my jsme to typovali tak přibližně, že by mohlo se zúčastnit akce kolem 150 lidí, co si myslím, že je v celku pěkné číslo. Pokud se týká vůbec celé té organizace a vůbec všechno, jak tam probíhalo, já z toho mám hrozně příjemný pocit, protože jsem viděl ti lidi, že i po těch 20 letech jednak si vzpomněli na to, co probíhalo, jednak i ty svíčky a vůbec celková atmosféra, která se tam vytvořila, ať už pan starosta svým projevem, anebo prostě pan Monsport, který tam vystoupil taky, tak myslím si, že to bylo takový příjemný večer a ti občané, kteří tam přišli, tak si myslím, že si odnašli příjemné pocity z té akce. Mnozí účastníci akce s názvem 20. svíci pro 17. listopad vyslechli výzvu ODS a dorazili se svíčkami. První plamínky rozsvítili už ve chvíli, kdy předseda sdružení Rudolf Korčák všechny na náměstí vítal. Poté přítomné pozdravil Jan Monsport, předseda základní organizace KDU-ČSL. Hlavního slova se ujal Milan Strakoš, místopředseda ODS. V několika minutách zmapoval vývoj posledních 20 let v naší zemi. Dotkl se i významu sametové revoluce pro současnost. To si člověk uvědomí při akci jako je tahle, protože nebýt 17. listopadu, tak se tady nesejdeme a není možné takhle popít, připomenout si to a říct to, co tady řečeno bylo. To, jak si někteří ten význam toho 17. listopadu snaží zpochybňovat, to je ostudné, nechci říkat možná až zločinné. Ten význam cítíme všichni každý den. Pro mě je to
třeba i v tom rozhodování, že můžu dělat povolání, můžu si volit školu čistě podle toho, co mě baví a na co mám a nemusím se ohlížet na nic dalšího. Uplynula dlouhá doba, pochopitelně hodně se změnilo, že a hodně taky zůstalo, by se dalo říct, po staru, ale jinak si myslím, že v každém případě je dobré to, že můžeme žít svobodně a můžeme cestovat volně a tak dále, že? Člověk se může projevit, jak uzná za vhodné a no, jak se mu líbí. Můžu se připojit k synovi tak na stejno asi, že člověk má tu svobodu. Byla to velká změna z doby toho, co se nikdy nic nesmělo, tak teď se může prakticky všechno. A jsou to ale taky hranice, člověka to omezuje svým způsobem, protože se musí chovat slušně. Tehdy byl hlídán, teď si musí hlídat sám sebe, aby se choval tak, jak je jeho nejlepší vědomí a svědomí. Po známé písničce Marty Kubišové, české hymně a položení květin u radnice u památníku padlých při osvobozování města v roce 1945 se ještě několik dalších minut na náměstí debatovalo a povídalo v malých hloučcích. Skupinky také postávaly u tabulí s dokumenty, s novinami a fotografiemi starými 20 a více let. Týkaly se nejen dění v Příboře v listopadu 1989, ale také vzhledu města v té době. Při pohledu na to, jak tehdy vypadaly téměř všechny domy v centru, si mnozí uvědomili, jak rychle se dá zapomenout. Co poslední 20 let některým z těch, kteří si přišli zaspomínat, přineslo? Pro mě těch posledních 20 let, no já jsem s nima spokojen maximálně, protože za těch 20 let se všechno změnilo, když si tak vzpomenu. Celý život mám úplně jinak, než jsem měl, jo? Takže když si ta představa mého života před 20 lety, kde, jak to bude probíhat a jak to nakonec probíhalo, já myslím, že je dobře, no? Já jsem spokojen raz se svým životem zatím aspoň. V podstatě těch posledních 20 let pro mě bylo strašně moc významný, protože já jsem v 91. roce opustila své zaměstnání v Tatře a od té doby podnikám a ta doba mi dala strašně moc, protože vlastně jsem se mohla svobodně rozvíjet profesně, jakýmkoliv směrem jsem se rozhodla. A rozhodně ta seberealizace jako měla pro mě obrovský význam, takže já za ten listopad strašně děkuju.